případně už teď dílové udržková vícemistr podkozákonské hasičské ligy z roku 2016. Jejich nejlepší časy 15-12 z Jeřmanice, 15-20 z Kloponic. Je to tým, který 5. srpna bude pořádat jedno z kol podkozákonské ligy. I tady se nám start podíl hned, ale druhé košiček tam máme skoro ze čtvrtou vtožinou vidíme. Tak tady to je jasné, proč ta mašinka dělá to, co dělá, protože... A, Matej.